Zdravím, vítám vás u mého prvního vlogu. Konečně jsme to dokázali, je tam 500 odběratelů, já vám dávám palec hore. Je super, že se na ty moje videa někdo dívá, jsem za to strašně rád a proto točím tenhle vlog. Slíbil jsem vám, že vám zodpovím pár otázek a tak jdeme na to. Já se vezmu takhle noťas a budu vám to číst a odpovídat. Vyrůstá ti z bobra duha? Tak na to mám jedinou odpověď. Máváš nervy u metinu? No, poslední dobou už člověče ani ne. Jako zmýval jsem, jako když se mi něco nepodařilo nebo tak, ale poslední dobou fakt ne. Jak jsem dostal ke hraní metinu, tak to bych náhodou docela přesně. Byli jsme nějak ve 4. a 5. třídě, naše parta, když jsme neměli co hrát prostě a kamarád řekl, že zná jednu takovou hru a tak jsme se k tomu dostali, hráli jsme to ze začátku 4 a prostě některým to zůstalo, některým to vydrželo a některým ne. Sypanic? Nic jsem neřekl, žádná otázka taková tam byla. Hrál jsem někdy Call of Duty? A jaký díl hrál jsem? A hrál jsem 2 a 4. Ekura nebo QC? Ekura je Syndicate, jo. Ekura nebo QC, no to je strašně těžké, ty metiny jsou úplně odlišné, jsou úplně o něčem jiném. Jestli si chceš zahrát něco těžšího, tak doporučuji Ekuru a jestli prostě nemáš čas, chceš si zahrát jenom občas a tak, no tak asi to QCčko, i když přístup, co si budeme povídat, je lepší na kuře pobaného. Tvá nejoblíbenější postava na metinu, takže jednoznačně válečník. Tvůj největší herní úspěch? Můj herní úspěch asi, že jsem se prosadil, že mě asi pár lidí zná na tom metinu a to je můj největší úspěch, prostě vy jste můj největší úspěch, těch 500 odběratelů a fakt je to super. Jestli hrajeme Minecraft? Minecraft jsem hrál, ale nic jako mě na tom nabere nic moc. Coca-Cola versus Coca-Cola. No tak mě je to úplně jedno, mě fakt ten rozdíl ani nepřijde. Já nechápu, jak někdo třeba může pít Coca-Colu a Coca-Colu ne. Mně to fakt nepřijde prostě. Dota versus Volko? Těžko říct, Dotu jsem nehrál, Volko jsem hrál asi tak týden, ale fakt těžko říct. Jak dlouho hraješ Metin? No, Patin? No, 5 let? 5 let? Hraju. Sleduješ někoho na YouTube a koho? Sleduju. Sleduju švédského letzplayera PewDiePieho a sledoval jsem Takashimaho, Davemana a Minecraftáka někdy a to je asi tak všechno. Asi jo. Nyanket versus Trollo, tak jedině Trollo. Brunety versus blondýny. Brunety pes versus pes? Těžké. Třeba pes. Facebook versus YouTube. Oboje. WW versus WW. WW1 versus WW2. World Wars. Nehrál jsem, takže fakt nevím. Kdy jsem začal s QC? Minulý rok před Pravka, no. Jsem začal na Fatcore. Kdo tě přivedl na NT, to už jsem říkal, ten kamarád. Proč jsem vůbec začal točit? Točit jsem začal, protože se mě hodně lidí za hry ptalo, jak vydělávat a to vlastně bylo moje první video, nějaké jakože užitečnější a prostě asi já bych řekl, že i
první z těch videí, jak vydělávat. Nevím, ale každopádně je to moje první video. A prostě mě to chytlo, no. Znáš osobně někoho z Metinu, po případě koho? No, znám jich fakt hodně, třeba HMJ. Chodil jsem s ním do třídy a je to jeden z těch lidí, který u toho se mnou vydržel. Hraješ ještě oficiální server nebo jen privaty? Teď už jenom privaty, chvilku jsem hrál s HMJem, ale teď už jen fakt privatní servery. Kolik tě? Je mi 16 a narozeniny budu mít v únoru. Jak jsi přišel k přezdívce Revy? No, to je tak, když chcete skopírovat jméno od někoho z ofíku a nepovede se vám to, jo? Chtěl jsem skopírovat jméno, popravdě, a prostě se mi to nepovedlo, opsal jsem to špatně, napsal jsem Revy tabule a pak jsem si říkal, že Revy je kratší, je to docela dobré, takže jsem na něj začal používat. Co se dá dělat, no? Minecraft nebo Metin? Mě baví Metin, chápu, že někoho baví Minecraft a Metin ne. Je to úplně odlišná hra, takže proč ne? Jak se nejlépe může podle tebe vydělat na serveru Syndicate? No tak na Syndicate je to teď asi nejvíc Karindor. Marek Takey Takeal chce, abych řekl jeho jméno ve videu. Jestli jsem měl někdy menstruaci? No, včera. Jak jsem přišel k Metinu, už jsem říkal, a teď nějaké otázky, které jsou na mě často kladené, a to je, jestli jsem dal do Metinu někdy nějaké peníze. Do oficiálního serveru jsem nějaké peníze dal, ale jako to nebylo moc a jinak do privátu nedávám, přijde mi to jako zbytečnost, když si tam na to můžete vydělat ve hře. Jak dlouho hrajeme ten? To už jsem vlastně říkal, že? Takže to by bylo zatím asi tak všechno, na co jste se ptali vy. A já vám ještě chci říct vlastně o serveru New Generation, který bude spuštěný už fakt za krátkou dobu, za fakt krátkou dobu. Je na to fakt hodně otázek, ptá se na to hodně lidí a já vám ten server můžu fakt jenom doporučit, můžete mě tam potkat jako GMko a fakt se na tom maká ve dne v noci tvrdě, abyste už mohli hrát a fakt budu rád, když vás tam uvidím a těším se právě na tebe. Doufám, že se vám tento vlog líbil, doufám, že jsem se vám líbil já, protože jsem taková princezna. Takže ahoj a budu se těšit možná zase u dalšího vlogu.